How do you do? Něco čínsky? Něco čínsky? Číše. Číše? Pomáš si mě? Pomáš. Staníček. Ša. Šajgojglaj znamená miláček. Jo. Ještě něco za ní? Ještě něco? Glajglaj. Thank you.
na těch už jsem měla vyšlo tu pepoze, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.